The battle begins! OK, já jdu dalšího videa a nějak jsem se zapomněl ozvat, ale soustředil jsem se na to, abych dostal turnu, kterou jsem nakonec dostal. Posledně jste si psali nejvícka o PA-ku, takže ji tady máme s mojí sexy imortálkou a tady možná snad... A Frostbat asi nebude, já už tady kašlu na tohle, na tady ty šarvátky. Já teda nevím, proč ty liney máme takhle špatně. Tisíckrát lepší by bylo, kdyby ten Sven byl tady na supporta a ta Vindka by byla dole. A já doufám, že ta Vindka mi nebude ruinovat hru. Tak, tady se rozbiju strom, abych stihl lázit, no bohužel nestihnu, protože X too strong, OK. Dva spiny. Ne, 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 nechoďte do Axa. Jo, on je tady s tím Dezl, výborně. Výborně, no tak to bude těžká lajna. To bude hodně zlá lajna pro mě. Já jsem si koupil teda 8 tank, ale to mi asi stačit nebude, takže si budu muset dokoupit ještě nějakou regen. Což mi zrovna radost nedělá, ale ten X si může dělat co chce. Ten hrdina je prostě, řekněme si, na rovinu trošku balancet. Takže je prostě to špatný. Ale ty nejseš až tak silnej, kámo. No, tak. Nějak to zvládnem se na tuto lineu. Čekat. Nemám damage, bych potřeboval Killing Blade-ku na toto. OK. Taky nenalází tu, nevadí. Tohle jo, OK. Ne, uf. Máme si Blink Strike. Tak. Jmenuje se to Blink, ne, jmenuje se to Phantom Strike, ne Blink Strike, já jsem si říkal, že to je nějaká blbost. Ok, já slownu, ale moc vám nepomůžu, borci, protože vám nemám jak pomoct. Ne, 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 běžte od něj. Běžte od něj, běžte od něj. Ten X. Yo, what are you doing? Ten týpek, co udělal teďko? Byl hodně stupid. Ach jo, nevadí. Vůbec jsem nepochopil jako ten move jeho. A co s tím můžu dělat? Vůbec nic. X si dělá úplně co chce, což je hodně nice teda. Já mám teda 4 creepy, což není nice. Nemám manu, což je taky dokšit. X si dá další kill. OK, je tady ještě Mirana. Já jsem dostal aspoň XPčka z toho killu. A dám si blur. A nemám šanci lázit tam prostě. Tohle je asi prostě takový klasický public, kdy týpci proti nám prostě si pikli Axeho, který je ty kosa v každý hře, protože je to unbalanced as fuck. Takže hrozně jednoduchý hrdina, proti nám ještě Slark. A docela sranda, no. Ještě k tomu mají tady toho Dazzla, protože my, i když tady máme trojlinku, tak jsme totálně k ničemu, páč, ten týpek má prostě 6 armoru. Vede se mu 3x líp než mě. Bacha Aero, seš dead. Nice. Very nice team, boys. Very. No, nevadí, uvidíme, třeba to ještě půjde tato hra. Třeba ne. V horším případě, že jo. Já se teda pokusím. Ne, nekoluj to. OK, tohle bude bolet. OK. Byla chyba ode mě, neměl jsem tam už stát. Ajajaj, tohle bude těžká hra. Nemůžu ani lázit to, protože týpci se mi úplně aggro creepy. Ale no tak. Lost. Týpek si dá... Dva do power shotu místo toho, aby si vzal stun, prostě to nechápu. To fakt nechápu. Na co mu to je? Já si můžu koupit toto. A ještě bych si rád koupil toto. Ach jo. Tak toto je fakt cool, jakože. Toto je hodně cool. Popravdě nám Vindka prohrává lineu úplně. Páč prostě měla jít dolů, ten se měl být nahoře. Sice míličko proti Axiomu vůbec nic neudělá, ale tak jako ta Vindka, když si dá 2 do powershotu, tak z toho taky nic moc neudělá. Kdyby ho zastunovala, tak je to 3x lepší, bohužel. Ještě se mi tady snaží brát creepy, nebo nevím, co jde. Jako mě kolne, dobrý, nekolne. No, jako
Přestal jsem si tu hru jinak, vzhledem k tomu, že jsme šli trojlinku a tak, tak jsem si říkal, že pohodka chill, ale suddenly... Okej, ten Nex umře. Okej, tak aspoň tak. Já nemám botu, tu si jako koupím hnedka. Exo teďko docela podělal, řekněme, Slark si zabil Sevena, taky není zrovna nice. A Windka mi dá... Nice Windranger, very. Tak, musíme ji pochválit za to, co tady předvádí zatím. Moc pěkný výkon. Nevadí. No. Už jsi si dal stun? Ne, dva do Windranu, tak to jsem ještě neviděl poprvé. To jsem... Get out! To jsem ještě neviděl. OK. Ne, ten kill si nedal. Skoč! Tak ne, no, I'm dead. Fůha. Fůha. On byla asi moje chyba, OK. Nemůžu říct ani slovo teď. Ten X si to pěkně kolnul. Jsem čekal, že bude mít aspoň trochu větší damage, až... nevím, vůbec jsem tomu Dezlovi nic nedělal. Ten X teď umře, ale... Počkat, to by mo... Nice. To mě štve prostě, Windka je vyšší level než já, přitom to má být support, to já doopravdy nechápu. Nechápu to, prostě ta Windka si jede co chce a dělá mi line zbytečně těžší, protože ona je silnější rdia než já na tomhle levelu a já nemůžu proti ní lázit, ale nemůžu proti ní nic, když má vyšší damage prostě a nevím. Nevím no. Ať se potom nedivě, že nebudu mít v 30. minutě takový item, jaký bych mohl mít, no, ale prostě bohužel. Sice jsem udělal jednu chybu, kvůli který jsem umřel, OK, možná obě dvě. Bohužel stalo se, ale aspoň ty creepy bych chtěl mít. Oni taky dělají chyby. Tak OK. Půjdu power threadku. Ona se někdy chodí Facebook, ale tady v té hře si myslím, nebo respektive, aspoň mi to přijala nějaký HPčka ta power threadka, takže v tom vidím výhodu jasnou, minimálně takhle do early gameu. Ona mi pušuje lineu, jo, zase mi úplně ruinuje lineu ta kráva, páč mi prostě pušuje lineu a tím pádem my se dostáváme pod jejich taverku a oni mají safe farming, jenomže on je prostě úplně, já nevím prostě ani jak bych ho nazval, jo. Ale bohužel, bohužel prostě, nevím jestli má smysl se tady s ním nějak debatovat nebo ne, nejspíš ne, já prostě, nikdo mi nepůluje za celou dobu, bohužel, ani jeden půl, takže bohužel s půlama nemůžu počítat, teďko tam portí dolů, dole je X, OK, tak to je nice, že tady aspoň není. Tak, já si teda teďko aspoň vezmu pár creepů. Sven si dal kill na Axel, tak to je very nice. Prohráváme 10-6 a za to může ten 4-5, no. No tak, OK. Takže on má 5 smrtí ten Axel, takže to nehraje až tak dobře, ale oni všichni mají dobrý score od nich. A já mám negativní, já mám 1-2, což není nice, bohužel stalo se, jak už jsem řekl. Je to moje první hra, já jsem normálně nehrál teďko do tu... Fíha, nevím jak dlouho, OK. OK. Nechceš ke mně přijít, abych tě mohl blinknout? No tak. Tak tohle za to stálo, aby to na mě hodilo, to bylo hodně worth it. OK, ale tohle vůbec není funny. Já se jdu skovat sem, jakože já tady stát nebudu, pač. Prostě tady jsou 4 týpci. For top. Tady jsou 4 týpci. A tady to je scary, totálně. OP, OP, tenhle udrží naživu a tady tam má úplně damage output, že to je není možný. OK. Já se tam nechci ukazovat, to je sebevražda podle mě. Zjadej za jak dlouho bude mít blink. No jakože nevím, jestli tam chceme nějaký styl mít, no. Jakože podle mě to je jenom takový, že nás tady zabijou. Get out, a jenom to. Tady to prostě nemůžeme nějak defendit. No, fortified jsme dali, OK, tak já na něj budu házet díku možná, a to taky nic neudělá, takže je to asi jedno. OK, on teďka nemá heal, no, go. Ne, dobrý, on podělal kol, nice. Ne, no way. Mám styku? Nice. Běž.
OK. Mám ulti. A už nechytíme. Nebo? Chytíme ho? Nice! OK. OK! Tak. To se nepovedlo, řekněme. Whatever. Aha. Ajajaj. Ajajaj, jen třeba útrak, když bude chtít. Ona byla mrtvá, že? Nebo? Já si myslím, že je mrtvá, protože je tak opa. Ona našla regen, nebo o co jde? Ajajajaj, že si tam dám easy kill, but nine. Týpek nemá stun prostě, já nevím, co to je za retarda. Fakt nevím, k čemu je Vindka, když nemá stun, no. Jako, vůbec neduším. A jsem z toho docela zmatený. OK, tady je X, který si bude dělat, co chce a jak chce. Osmička. Teďko krytnu. To je smůla, no, nevadí. Nevadí, tým dává. Nice, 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 nice. Nice. No, doufám, že mě nezabije. Dobrý, já bych ho ještě mohl dojít možná. Kill him, ultimate. Nice. Na 64 vteřin. Nekro je dost nepříjemný tady v tom, no. A řekněme, že tenhle kill se docela povedl. Rozhodně super pro nás. A já se jako budu hlavně soustředit, abych nedělal další zbytečné chyby, které by mě stály nějaký čas, který bych nemohl farmit, tak. Tak jo. Teďko přemýšlím, co budu spíš maxat. Jestli blur, což znamená evasion, je. A nebo jestli si dám Phantom Strike, OK, tady letí šipka. Tamhle běží kvopa. Get out. A... OK, dáme si Phantom Strike. Já asi půjdu Battle Fury, než tu... Já nevím. Podle mě ta Battle Fury nebude lepší, jenomže já si nejsem jistý, jestli ji někdy dostavím tady v té hře. Ten... Nice. Jakože... ona furt má jakoby nejvíc powershot, ale to se vždycky jede, že se jede nejvíc powershot a tam bych možná mohl jít teďko. OK, ona chtěla uskočit, takže... OK, tam je X ještě. Já slownu. No worries. Klidněte creepy, ať nás nevidějí. To je docela dobrá taktika, myslím. Nice! Tadyka! Co? To myslo? Co? No way. Je to možný? What? Je to možný? Ne! Give me this. Holy fuck. Ne! Co tady dělá X ale? Uhni mi. Nice, baited. Nice, to mi bude ze zla. Nice. Arrow? Dobrý. Tak tohle vyšlo. Až moc dobře bych řekl. Dobrý, slowuju. Rape. Nice, ona to dojebala. Nice! Tak tady to bylo hodně lehký. OK. To mi týpci ulehčili hru malinko. Tamhle hex ještě. No to dobrý. Nebudem přánět. Fúha, no, už jsem se aspoň trošku rozehrál, dá se říct, pač. Předtím jsem vůbec nepřemýšlel nad tím, co jsem dělal a řekněme, že jsem prostě jednoduše nafeedoval. Zbytečně, uznávám to, neříkám, že ne. Uznávám svoji chybu. A je důležitý se z ní poučit, takže prostě o to Exa se držet co nejdíl, no, nestát moc u sebe a on pak jde jakoby prostě takhle ukajtit, když tak řekl, že ho furt slowujete a on nemůže nic dělat prostě. Jenomže když ho necháte rád na někoho účko, když ho necháte někoho prostě vyvraždit, tak on v tu chvíli už je zase, tyjo, rychlej, že jo, a tak a není to prostě zrovna příjemný, no.
ten hrdina. A my jsem potřeboval hlavně nějaký vardy, protože mám strach, že ona mě odkaďkoliv skočí a on mě prostě zničí. I když mám power tritku na sílu přeplou, tak mi to moc nepomůže a... okej. Bouchej, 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 bouchej. Ne, ex! Okej, okej, my dáváme, nice, nice, nice. Pojď, pojď, nice. Ok, ten skočil, to by se možná mohl, já jsem tady mohl rozbít strom možná. A, běží, běží. Mají invis? They have invis. A ten Slark dole. My jsme pušli jednu taverku, ajajaj. Jsem možná mohl, že bych tady rozbil strom a dal bych ji chytal, jenomže nepomohlo by to, pač oni mají invis, takže my stejně nemáme žádnou vision. Bohužel, nevadí. Tak jo, já potřebuju ještě dost do Battle Fury, no, bohužel. To je prostě to, co jsem mluvil předtím, že mi tam vzali, já nevím, pár creepů, který aspoň těch pár jsem mohl mít a bohužel nemám, no. Teďko mi tady berou lidi další, bohužel. Support Sven mi tady taky bere creepy. Nevadí. Ok, to byl X. Teď jako nemá blink, he hasn't blink. Whatever. Arrow, to bylo close, nevadí. Tak jo, já musím farmit, pač já... Tady jsem zbytečný, teďko tady nejspíš umřu. Skválně, uvidíme. Jestli mají vardy. Ok. Tak jo. Já potřebuji prostě dostat aspoň... Ne, I need everything. Thank you. Tak. Tak jo, přepnu si botu na manu, aby mi to budou mít many. Sekám, díka. Tak jo, aspoň já bych chtěl tu Claymoreu než ten Broadsword. Ok, za 3 vteřinky se mi to tady znova resne, nice. Jako jsem si nepřepl botu jak kripl, nevadí. Nevadí, nevadí. Ok, nechci umřít. Nechci fakt umřít teďko, hlavně. Bač, to by bylo úplně dogshit, to bych vám řekl. Ok, já jdu dopryč. To tu radši. No dobrý, oni o mě nevědějí, ale... Ale jde aspoň dobrý item. Jde ten. Ok, tady to není dobrý fight pro nás. Ok, já slownu toho Exa, ale víc vám nepomůžu moc. Nice, nice, víš doktor zahrál. Nice, to bylo hodně nice. Pojďme tady týpka. On se obětoval. On se obětoval za dobro. Nice. Chtěl jsem si ho dát sám, ale nevadí. No, whatever. Tak jo. Please let me farm. Ne, já myslím, že praští do toho roflu, on denidoval. Ajajaj, já nemůžu hojit díku. Dobrý. Já skočím, hele. Kryt z první. Roflu. To bylo docela lucky. Haló, ta taverka dostřílí až kam. Jo, vidíme Slarka, vidíme. Tak jo, be careful of X. Páč ten X skočí sem a v tu chvíli prostě, jo, už tam stojí, hele. To je úplně jasný, že prostě na tohle nesmíme skočit prostě. Ok. Tady to nemuselo být špatný pro nás vůbec. Yes. Get out. I need my Battle Fury. 600, no. Tak. Je to hodně pozdí Battle Fury, neříkám, že ne. Normální Battle Fury je tak 13. Potažmo. Okolo prostě tý, já nevím, do tý 15. možná, cca, ale já jí mám tak ve 20. budu mít, což prostě není dobrý. Bohužel těžká linea, to je hrozně těžký matchup prostě. Dazzle, X, my jsme to natáčeli přece v tom combo play, kde to nebylo vidět, to silný combo prakticky, nebylo to vidět, protože jsme si z té hry už dělali trošku srandu, když to bylo prostě 3v3, až pak nakonec jsme začali trošku zase jako hrát, protože jsme to skoro prohráli, ale prostě, ok, nice,
Ten týpek. I'm coming. Nice, ten víš doktor. Díka, krytni. Nebo ani ten nedet? Nice. Nice, nice, nice. Tak jo, já si poformím. Jo, on double stack? Jo, tak tady mám dárky. Neboli bountyna. Tak jo, si vezmu. Ano, možná, já jsem teda nečekal, že se bude tak huge fightit pořád, takže by možná teďko v tuhle chvíli byla pro mě lepší ta facebooka. Yes, yes, yes. I can't farm it without Battle Fury. No, já to nemůžu vyfarmit bez Battle Fury, a když nemám ani lifesteal, že jo? To je prostě hloupost. Až teďko půjdu buď to momku, neboli Mask of Madness, a nebo bych si koupil právě tu dominátorku, kterou si nejspíš ji koupím. I'm defending. Já to budu defendit. Já si myslím, že my ne... Máme na co spěchat? Já si myslím, že my to máme možná... Asi to máme lepší. Do late gameu. Tak jo, BF je ready. Na farmu výborný item. Sice je právě dobré v tom, že když ho máte rychle, tak tu farmu prostě získáte rychleji, že jo, logicky. Bohužel nedalo se, ale i tak prostě by to dává regen money, regen HPček, což je prostě super. Tak, kryty za 600, není to nic extra, ale i když já asi tady v té hře, já nevím, mě se nechci jít momka prostě, protože si myslím, že tam hrozně dostanu rekt, jo, já si myslím, že tam dostanu hrozný rekt od typku. Páč, že jo, X se tam dvakrát otočí a místo, já nevím, 300 damage mi dá, tyjo, 350 a dá mi to třikrát za sebou, takže mi dá místo 900 mi dá, já nevím, 1050, to je jenom příklad, jo, ale prostě ten damage navíc bych zrovna nechtěl až tolik. OK, oni byli žení tam, tak já můžu jít asi dál pushovat. Já jsem teda chtěl nejdřív portit nahoru, ale vzhledem k tomu, že jsem viděl, že tady jsou 4 nebo 5 lidí asi, tak si myslím, že možná můžu jít dál dolů, ale teďko nikoho nevidím, což se mi tam zrovna moc nechce. Což je docela scary, mám sice 13 ve styku, no v tým, ve ventce, ale i tak je to prostě risky, oni můžou naportit dva, stačí X a já nevím, Slark, nebo Kvopa, a byli tam, no, jenomže já si nejsem jistý, jestli, já jsem se nekoukal, jestli mají porty, popravdě. Což je chyba, já jsem se podíval, jestli mají porty. Dobrý, tamhle je jeden, tamhle je ten Slark fialovej, což je OK. I'm scared. Já si umřu kvůli týpkům. OK. Misklikl jsem, jste si to všimli, ale misklikl jsem. Ne, to je bait as fuck prostě, ten týpek mě úplně baití. On jako tím myslím, že on si semka chodí, abych na něj skočil a on mě rozjel. Mi neříkejte, že za ním nikdo nestojí, tomu nevěřím. No hele. Sí? Takže já portím na to, pač oni mě šli hantit a to asi hodně. Takže si myslím, že to bude lepší řešení. A jestli mě jako zabijou na topu, tak jo, tak to bude smůla. Ty jo, dva kryty, zdravím. Tak. Ten lifestyle je prostě důležitý na tu pějku z toho důvodu, že pak z něj nejspíš pojete satanik, nebo když teda mluvím ohledně té helmy. Půjdu z toho satanik a hlavně i když bych měl tu momku a dal bych prostě kryt, jo, třeba dám příklad, dám kryt za 900, tak mě to healne prostě, nevím, 100-200 HP třeba, takže to je docela, docela cool, no. Tady prodám shield, nice. Pojďte. Tak opa, co to bylo? Začít porti takhle uprostřed prostě 4 týpků, tyjo, to bylo docela greedy. Ale zkusila to, nevadí, příště to vyjde. Já si beru taverku. OK, ještě. Ne, kašlu na to. Nebudu já greedy. I když nemyslím si, že by mě tady ještě poměšli, ale radši jistota.
Tady rozbiju strom. Ať nestrácím nějaký čas zbytečně. Kde je ten hlavní? Ty on mě celý objekt. Úplně mě džukl. Nice. Tak pojďme. Já se si měl koupit ještě port. Ajajaj, no tak... Tady se nám snad odpušne lajna, no, měla by se nám odpušnout lajna, takže pak půjdu ještě jednou nafarmit lajnu, koupím si port a bude to OK. Týpci, buďte hlavně opatrní, až bych nerad, abyste mi tam umřeli. To by bylo docela dokšit. Jo. OK, tak lajna se mi moc nepušu, ale jo, už tam portí ještě. Kvopka nebo kdo, jo. Tak jo. Tak, kritik. Tak jo. Ne, zase jsem misklik. Hruza, no, jsem nerozehraný, pač jsem nehrál do tu... Naposledy jsem ji hrál v pátek, dneska je pondělí, takže jsem ji celý víkend nehrál, no, což je nějaký dva dny, jakoby, když to tak řeknu. Což není až tak moc, ale jde to znát prostě, jde to znát. Ono, i když prostě hrajete první hru ve dni, já jakoby včera, kdybych hrál a hrál bych dneska první hru, tak to taky poznám prostě, že ještě... Nejsem až tolik rozklikaný, jak se říká. Dali jsme roše, já tady musím říct, že velký palec nahoru pro můj tým, až teďko hraje dobře. Proti nám je Mirana? Jo, proti nám je Mirana vlastně. Teďko, respektive enemy tým dělá docela chyby, oni jsou hrozně greedy, jo, abych řekl pravdu, jako já teď zrovna. Ale nevadí, crit. Ne, já jsem čekal, že dám crit, jo, úplně jsem si věřil na ten crit. Nevadí, mě jako přijde okrklapka, což znamená, že budu mít nějakých 13-14 HP, 1380, takže skoro 1400. Kterou jsem hlavně chtěl na to Axeho, respektive... Ona mi samotný BKB na to Axeho až tak moc nepomůže. Ale na Kvopu, na Miranu, na... jak se jmenuje, Slarka, i na toho Dezla, když to tak řeknu, mi to dost helfne, takže rozhodně to BKB, ono je ve skoro každý hře se to BKB vyplatí. No, ne. Fuj, už jsem byl skoro zase greedy, já jsem hrozně greedy vždycky, na těch publicích teda. Na publicích chodím hrozně jolo, což není moje dobrá vlastnost. OK, Vindka už má dva body ve stunu, já tomu nevěřím normálně. Tak pojďte někdo, už se cítím silně. Docela. Nice. Tak jo. Nakonec jo, to docela jde. Ne, jsem ani nečekal, já se tu hru čekal o dost těžší, když to tak řeknu, ale ještě vůbec není konec, jako jo. To je to, co bych měl doříct k tomu, aby to pak nevyznělo, jakože si myslím, že už je to vyhraný, to vůbec ne, ale ta Kvopa prostě s Dagonem toho nic moc neudělá, podle mě. Jako jo, ona jednoho vypne, jenomže my tady fajtíme vždycky, wow, my tady fajtíme prostě mass fighty, mi přijde, že náš tým chodí prostě po třech, po čtyřech, mě nechávají farmit, což se tak prostě dělá. A ta Kvopa má dobrý build na to, aby vyndala ne, to nevíde. Na to, aby vyndala jednoho, ale ne prostě, když jsou 3-4 pohromadě. To je její nevýhoda. Plus, když tam je prostě ten nekro, který, nebečka, kdo má mekans, víš, doktor? On, někdo od nás má mekans, ne? Nikdo od nás nemá mekans. Aha, myslím, že od nás nikdo má mekans, sakra. Já jsem byl přesvědčený o tom, že nikdo z nás má mekans. Tak enemy team mají mekans, nebo já jsem viděl tady v týře prostě použitý mekans. OK, no tak teďko si poformím ten jejich stack aspoň. A nebo ne. I tried my best. No, mohl jsem si ale ještě styku a dostal jsem hrozně rychle smazáno. Ten Dagon. Na tohle je to dobrý, no oni tady mají vardu. Řekněme, na 90% tam mají vardu. No, to bylo zase ode mě greedy, no. Mohl jsem si já ještě tu Vendku, ale nevím, jestli mě to nějak savelo, protože jsem zmizel strašně rychle, že já jsem dostal Dagona na Sonic Wave, to je 900 HP, tyho, během vteřiny a ten, a předtím jsem byl nahitovaný od Slarka, že jo, takže to bylo takový, že jsem hrozně rychle zmizel. Bohužel, sradět. Koupím si portík. Mirana jde Midasku. OK, tak ty se zrovna moc nebojím. Dezl taky nic nemá, ale
Tak opa, to je přesně to, co jsem říkal, že vybere jednoho, no, ale... dva, tři, ne? A Slark je prostě Slark, který jsem jakoby dál, jenomže že on si popne účko a najednou nejde vidět. Což je prostě joke. Dřív to šlo, že jste to normálně viděli na prášek. Nebo třeba v chronosféře, když jste to zavřeli do chronosféry od Voida, takže normálně v pohodě vidět. Bohužel, teďko prostě zdravím do toho, ale Slarka neuvidíš nikdy. Což je docela joke. Ok, můj tým jde normálně taktický smoke. To jsem dlouho nezažil. Krytni. Vždycky krytnu na toho malýho, to už je podřízo, jsem krytl na toho druhý malýho. Okay, já se nechám už takhle přeplou botu. Teďko mi ta síla stejně moc nepomohla, no to je nějakých, kolik je to HP, nějakých 100, něco okay, kolik mi to dalo. Dalo mi to nějakých 150 HP cca. Přepla bota na sílu, takže není to nějak extra moc. Tak jo, kupím si port. Kupím si toto. A jelikož týpci jsou tady, čtyři, a dva jdou dolů, tak se tady nemusím ani moc bát, si myslím. Oni mě hlavně nevidí na minimapě, což je docela zajímavý na té fantomce, že ji nevidíte na minimapě, pokud u vás není nějaký enemy hrdina nebo něco podobného. Takže oni třeba ani se prostě nekoukají na ten top a najednou zjistí, že prostě tam stojí fantomka, která jim ničí taverku, no, takže to je docela joke. A není tady? OK. Já jsem měl starý, že na portě ještě někdo jiný, teda opravdu. Ale dal jsem v klidu odportit, to je nevýhoda zase té kvopky, že prostě mi nezastanuje. Tak jo. Máme i dokonce vardy, dobře daný, když se tak řeknu, máme prostě v enemy jungle takový agresivnější. A tamhle je kvopka, rozjíždí toho jednoho, jen dává silence, ale... asi nechytějí. Jo, linkuje. Tak jo, tady je X, který by mohl umřít. Jen tak mimochodem. Když teda... Ajajaj. OK, kill jsem si zase nedal, nevadí. Tak teď jsem si dal aspoň kill. Kouška tam někde řádí? Kam skočila tímhle směrem? Jakoby sem někam, nebo já nevím. Možná sem. No, nevím. Těžko říct. Proti nám už je jenom Mirana a Kvopa. Hele, teďko tady skočila. Krit, prosím! Ona má pětkový dragon? Se nedal ani jeden krit, to byla smůla. Já, že si nechám tu styku až na poslední chvilku, což se tak dělává. Jenomže ona, já jsem nečekal, že už má pětkový dragon, on měl předtím ještě neměl pětkový. Sladon se dostal zase totálně vypnuto a ani jsem nestihl zase tu styku. Byla chyba, jsem si měl zapnout už prostě, když mi chyběl nějaký APčka. Vůbec jsem nečekal, že prostě najednou dostanu za 6 kill a že já nedám ani jeden crit. Bohužel moje štěstí na 15% šanci, nevím kolik hitů jsem dal, tak 7. Sice já. OK, tohle bude zajímavý, až ten týpek přežije. On přežil, ten ex. To je joke. No, takže hra se stává těžkou najednou. Já potřebuji to BKB. Pak už žádný dragon nebude, no. To je prostě item, který potřebuji momentálně, chybí mi do 200, takže go for it. 13 asistů. Mám, prostě tyjo. 13 asistů je sakra dost. Já bych měl mít killy, a ne asisty, bohužel prostě většinou killů má nekro. Což není až tak špatný, ale já bych potřeboval mít aspoň tyjo, nevím, kdybych měl o 2, o 3 killy víc, tak by to bylo 100x lepší. Každopádně nevadí. Tak jo. Pošle mi to BKB, to je to, co já teďka úplně nejvíc potřebuju ze všeho. A co mě snad vyhrabe tady z těch problémů, co zatím prožívám.
Páč, to je jedna z těžších her, co mám za PA, teda popravdě, protože PA-ka není těžký hrdina víceméně. Tam na něm nemusíte nic umět. Týpek už zase vyndává přes svoje kombíčko, nebo jak bych to nazval. A já mám BKB. Tak a teďko půjdem Basher. Tady to je takový klasický build, když to tak řeknu. Já nevím, jestli si mám nechávat tu ventku, když ji stejně nepoužívám. Ale nechám si ještě jinou šanci naposled. A tentokrát to nesmím žádným směru podcenit. Ať už v tom, že ji zapnu moc pozdě, nebo že ji vůbec nezapnu prostě. Ok, tamhle je Dezl. A pochybuju, že tam je sám. Hodně pochybuju. Já nevím, možná, že ten Dezl je víc greedy než jakýkoliv jiný hráč. A prostě si tam proti mě takhle stoupne, ale pochybuju, hodně pochybuju. Phantom Fighter, fighti. Ok. Rush není, dobře. Necro má blink, což je fajn, pač prostě on pak může dělat docela jakože psí kusy, když tak řeknu, rozjede tam prostě, někdo třeba rozjede týpka, on tam jenom přiskočí, hodí na něj kosu, řekne mu ahoj, uvidíme se za, tady v tu chvíli typu, že každý by byl mrtvý minimálně na 90, minimálně, ty vyšší levely, jako třeba ta Kvopa a ten Slark už by byli mrtvý možná, no i když. No. Možná, že by byli mrtví. Protože, jak jste dlouho mrtví, to se odvíjí od vašeho levelu. Ok, tady je fight. A, no tak. Blbý je, že ten Slark má kratší cooldown na ulti, no. Takže to je takový nevýhodný. Tak jo, já už krytuju za 1000 aspoň, no. Tak jo, ten Basher skoro mám. No, skoro. Ještě mi chybí 650 nějakých golda, což se dá našetřit během chvíle. Snad. Tady koupím zase port. Můj tým zase. Oni zase dělají tu stejnou chybu, jako dělali předtím, a zase na to umírají. A možná tyko tu chybu opravujou a umíráme na to my. Což je taky dost možný. No, ok, já bych měl si pušat. A. Zabij ho. Nice. A nezabije ho to, pač, je to prostě dobrý hrdina. Jo, zabilo ho to? Jo, zabilo, tak tomu nevěřím ani. Tak jo. Tak nakonec je to dobrý trade, omg. Možná teda. Jo, oni jsou už mrtví 4, nice. A žije jenom X, který ani nemůže dát ještě smeč, pač, nemá ten, Aghanims. Tak to je very nice, very. Já se můžu nechat hitovat taverku, pač mám 50% šanci na miss, což platí pro taverky. Takže jak víte, tak ona mi dost často se tady píše, že miss. Teďko zrovna ne, teda teďko. Oh my god. OK. Nice, já dostal lucky crit. Nice, já ani nevěřím, dal jsem dva levely za toto. Tak to je hodně nice. Tak posílám si můj Basher. Teďko bych buď to šel velký Basher, nebo na 100% teďko půjdu velký Basher. A pak půjdu teprve až ten satanáš. Tak jo, proč mi někdo neposílá kurýra? Rius, sorry. Nebo, ach jo. Respektive, počkat, já to udělám jinak. Nechám si ten port. Týpek má 2000 HP prostě. Počkej, on mi možná semka přijde? Ne, nejde farmit? Já myslím, že půjde farmit. Je škoda, čekal jsem ho tu. Chlapce. Nice, říkám lucky kryty nějaký. Push mid. Mám ještě 16 na BFku. Na BKBčku. Musíme ještě vydržet, kluci. Kluci moji, to by nebylo pěkný, totiž jich tam skapal úplně zbytečně. OK. Tak. Já mám ready.
Já bych tam mohl i na někoho prostě naskočit, když bude někdo hodně greedy, jenomže nechci zrovna skákat na Slarka. Máš Slark je takový, že... No tak. Trošku ho kousnu, že jo. Ajajaj! Nice. My nemáme vision? Nice, zakrytl. Nevadí, krytl jsem. A nemám BKB. Nemám BKB. A, to přišlo. Krit. Ne, dobrý. Dobrý, jeden jsem dal. Beru to. OK, nice. OK, tak teďko už to vypadá jako, že by se toto měli vyhrát. Teďko udělali hodně chyby. Hodně greedy tady farmili, fightili nějak. Což byla podle mě od nich největší chyba prostě a... nebo respektive v čím pozdější hře děláte chyby, tak tím víc se prostě jdou poznat na té hře, když tak řeknu, jo. A když týpci prostě udělají ve 35. minutě tady, že umřou 4 úplně... Řekněme, mě to přišlo úplně taky divný, jak tam chci, no, zbytečný až. Takže prostě se těžko vyhrává, no. Bohužel. Tak. Pojď mi. Tak. A nakonec bych mohl jít Divan Rapier, ale ten už nejspíš nestihnu postavit, protože už nebudu mít z čeho čerpat penízky. Nebo ten satanik ještě, že jo. A chytí. Chytí. Nechytím. Nevadí. Padá nám top tower, ale. Je tamhle slurk. Pro nás Slarka. Nice. So dead. Když dá nekro, když dá tu kosu, když dá to účko, tak ať ho jakoby zabije kdokoliv, tak vždycky ten kill má nekro, jenom tak pro zajímavost, proto ho i teďko dostal nekro. I když by ho jakoby vůbec nelázitnul tou kosou. Ale to už je prostě tak. Každopádně týpek je mrtvý, že jo, nevím nakolik. A protože je to aghanimová kosa, tak je tady debuff, že on se nemůže ani buybacknout. Jako je tady velký comeback, ale! Ne. Ne, já skočil špatně. Nevadí. Nevadí. Řekněme, že jsem byl hodně spokojený s týmem teďko. Na začátku jsem měl velký obavy, protože jsem nejdřív dělal já chyby, ta windka mi tam docela kazala lineu, abych řekl pravdu. Nejdřív jsem vůbec nechápal, proč prostě ona šla na, se mnou jakoby supportit, když mohla jít dolů na offlinku. Pak jsem teda zjistil, že ona chce sama carryovat, no, takže tak. Každopádně to je všechno k tomuhle videu, takže jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, dejte dislike, jestli máte rádi moje videa, mějte odběr a čau tě.